Ahoj, vítám vás u dalšího videa, opět jsme v Arku, nacházíme se na konci Tech Cave, takže pokud jste neviděli minulé video, tak běžte a podívejte se nejdřív na něj, protože než se dostanete do tohoto prostoru, tak je potřeba projít celou dlouhou jeskyni, která mi přijde, že velice nepříjemná. Nicméně nám se to podařilo, takže teď se portujeme k poslednímu bossovi této mapy a věřím tomu, že to společně zvládneme. Společně ho určitě porazíme a dohrajeme tím tuto mapu. Schoval jsem si supa, protože k bossovi může 20 dinosaurů, my jich tu máme 21, takže jsem si ho schoval pěkně k sobě. Přesuneme se za ten teleport a já tam každému Terizinosaurovi dám koláče, protože vzal jsem si sebou přibližně 10 koláčů pro každého. Tak aby náhodou nám třeba neumřeli. Teoreticky především, jestli jsem neměl schovat i ty rexe, protože ty Terizinosauři si myslím, že by toho bosse měli zvládnout úplně v pohodě sami. A pro ty rexe já nemám žádný koláče a nic takového. Takže možná ještě teďko schovám ty rexe, nicméně já jdu teda rozdat ty věci, jdu to tu trošku vytáhnout a za chvíli se uvidíme. Tak jak jsem říkal, každý Terizinosaur dostal 10 koláčů, některý dostají i víc, protože jsem si jich vzal prostě víc, než bylo potřeba. Nicméně tady z Rexu teď už vyndám všechno, co v nich ještě zbylo. Tak není důvod, aby tam něco zůstalo. Přemýšlím furt, jestli ty rexe neschovat, jestli je vůbec chci brát sebou. Stejně nedokážu schovat všechny, tak je prostě vezmeme. Prostě je vezmeme a budeme doufat, že to přežijí. Tak, je potřeba teď se teda přesunout ještě přímo k bossovi, což by neměl být v zásadě problém, jsou to jenom rovné ulice bez čehokoliv. Koukám, že tady jsem zapomněl bednu příběhovou, nevím, jak je to možné, ale tak sebereme si ještě. OK, poznámky, jasně, děkuji. Vezmeme toho Rexe a běžíme. U bossu jsme spolu byli teda třikrát, takže přesně víme, co máme čekat. Bude to nepříjemné, bude to nepříjemné a bude to těžké. Dokonce, když jsem tady minimálně jednou byl, tak se mi stalo to, že jsem vběhnul dovnitř tak rychle, že mi to zavřelo některé dinosaury tady venku, takže na to si musím dát pozor. Nevím přesně, proč se mi to předtím stalo, ale rozhodně nechci, aby se to opakovalo, takže já půjdu na tomhle s tom Jutyranovi. Takže bych to viděl tak, že takhle si pískneme, ať jdou k nám blíž. Ještě jich písknu takhle pár ze zádu, jasně. Píská na sebe, pochopíte, i ty rexe, jasně. Paráda. Tak, mrkneme, jestli tu máme všechny. Jo, poslední tu je, OK, to je super. Takže sednu třeba na tebe a pískneme takhle někam na ně. A jdou zase blíž, tady na to Rexe můžeme taky písknout něco tady. Zase jsme trošku blíž, jsme pěkně pohromadě, OK. Tak v tuto chvíli teda potřebuju vlíst dovnitř. Ještě kontrola, máme všechno, máme lahvičky. Tady si připravíme ty dorty, aby jsme potřebovali na životy. Můžeme si samozřejmě i tenhle ten tatara, který je takovej na pováženou, a tohle určitě na životy dobrý. Tohle už potřebovat nebudeme, že jo. Tak, naopak tohle bychom mohli využít. Máme tu vlastně ještě ty granáty, tak možná si tu nechám radši ty granáty, OK. Tak, takhle naběhneme pomalu přes ty boky, aby všichni dinosauři se dostali dovnitř. Abych neměl problém s tím, že mi zase něco zůstane venku. Protože se mi to už stalo a nelíbilo se mi to. Co vám budu lhát? Nelíbilo se mi to. A zase jsme tu tentokrát všichni. Paráda, takže
Můžeme si myslím všechny poslat. Vlastně štít ještě. Já jsem tady měl štít, který když už ho sebou mám, tak si ho vezmu. A můžeme všechny poslat, ať běžej pozdravit toho bose. Ta bose tamhle vidíme, ještě chvilku potrvá, než se zhmotní. Než tam budeme muset moc naše dinouše poslat. Ale každou chvíli by měl být schopný útočit. Tak, co se děje? Stále to nejde. No tak, kluci, běžte tam určitě. A útočte ideálně. Tak, mělo by to jít útočit, super. Něco málo jsme mu udělali, to je paráda. Perfektní stav. Chováme se tady vzadu, protože stejně tam nic nezmůžeme jiného. Asi rovnou si vypiju tady ten pokrm. Protože to umí regenerovat aspoň nějaké životy. Tak proč ne? Tak. Minuli nás paprsky, paráda. Tak koukám, že jdeme rovnou do první fáze, to bylo hodně rychlý, což je perfektní na pavouka. Tak běžte všichni na něj, prosím, všichni běžte na něj. Není důvod, abyste dělali cokoliv jiného. Tak trošku na vás zařvu, abyste byli silnější a odvážnější. Paráda, naše životy jsou super, životy našich dinoušů jsou super. Koukám, že tamhle trošku bijou toho Rexe, ale to asi nebudu chtít řešit. Tak, další část bose je teda dole. Tak, abych se měl tady schovat, aby se do nás nepustili. Tak, paráda. Tak super, máme tu další fázi, kdy teda potřebujeme chytit bose, ubrat mu co nejvíc životu, protože v tuto chvíli je prostě zranitelný, takže proč ne? Tak co ty tam zalezlej, pojď za námi. Střílet do něj bych mohl teoreticky, úplně se mi do toho teda nechce. Protože stejně mu moc životu neuberu. Myslím si, že tahle naše armáda by to měla zvládnout velice rychle. Jenom musí chytit, no. To bych řekl, že jediná nepříjemnost, co nás tu čeká. Tak trošku vás nařvem, ať jste připravený, až ho budete moc zraňovat. Tak, paráda. Trefil nás úplně přesně, výborný. Ale stejně jsme nic jiného nečekali, takže. Tak, kde se nachází ten boss? Pojďte mi pomoct, kluci. Je tu toho nějak moc. Nevidím toho bossa tamhle na druhé straně, OK. Pojďte za mnou. Pojďte všichni prosím za mnou. Tak co, kde jste? Tak zdá se, že jdete tamhle opičák, prosím. Vyříte si to s ním. Mělo by to být velice rychlý, protože jsou opravdu silní naši dinosauři, jich tu dost tentokrát. Takže není důvod, aby to trvalo nějak dlouho. Tak, paráda. Další fáze bose dole. Dostaneš nějaký zranění určitě. Já se tu zase schovám tady za ten šutr, aby na mě použil ten laser bláznivý. Nicméně naši dinosauři si ani hezky počkají, protože ty se těší, až dostanou zase tím laserem pěkně.
Já jak se znám, tak tam stejně nakonec vlezu a dostanu s ním taky. Tentokrát ne? Podezřele. No jo, tak aspoň teď, když ne předtím, tak aspoň teď. Dohnal jsem to. Výborné, výborné. Tak, boss nám trošku utek. Můžete ho zkusit chytit, Dinouši? Jasně, přímo. Přímej zásah, klasika. Koukám, že ty rexe jsem měl asi opravdu schovat, protože jsou pěkně krvaví. No to bude jaký tím, že mají nejhorší sedla, co můžou mít. Nicméně nějaký zranění udělali. Nejsou tu úplně zbyteční, takže... To, že umřou, nám asi tolik vadit nebude. Akorát si pamatovat kde, aby jsme zvládli potom aspoň to žlutý sedlo zachránit, to by byla škoda. Tak, měla by tu být teda další fáze bose. Jasně. Nevím ještě teda kde, protože zase utek tamhle, máme draka, paráda, všichni na něj. Tak, motivovaný byste měli být. Pěkně nás zapálil, paráda. Z toho má každý vždycky radost, když ho zapálí drak. Já zkusím to takhle oběhnout, aby příště nás vynechal z toho ohně. Tak, a rychle do něj, rychle do něj. Tak, vypadá to, že ještě teda jedna fáze a mohl by být dole. Tak co? Umřeš už? Nechtěl bys si už umřít? V klidu? Nevině? Jasně, přesně do toho blesku a běhnu. Já myslím, že je dole, ne? Nebo není ještě? Jeden rex umřel, jasně. Ale boss nám úplně zmizel, kde je? Tady je, aha. Vůbec jsem ho neviděl, jak byl tady schovaný, nějak jsem ho přehlíd. Nicméně si myslím, že každou chvíli je po něm. Takže já zkusím tady najít, přesně tak je po něm, zkusím tady najít to sedlo. Paráda, zrovna to žlutý, OK. Všechny věci teda, co máme u sebe, tak potřebujeme přesunout tady do našich dinosaurů, aby jsme o nic nepřišli. Tak, stejně tak toto. Ideálně si možná nechat pár lahviček, aby jsme neumřeli. Přece jenom je tu zima. A přesuneme se asi tady k tomu teleportu, i když myslím si, že je to jedno. Nicméně, my jsme to dokázali. My jsme to zvládli. Podařilo se nám dohrát Ark. A nejenom ho dohrát, ale dokonce ho dohrát na tu nejtěžší obtížnost. To si myslím, že je super. Myslím si, že je to docela úspěch. Takže příště nás čeká jiná mapa. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Mějte se hezky a užijte si outro.